Zdravím všechny, tady Tomplay. Právě jsem udělal embryo a... No, nechejte se překvapit. Takže dám to do inkubátoru. A za chvíli už by měl být hotový. Vezmu si tady svůj meč. A jako tenhle dinosaurus je zmutovaný, takže mi dá extrémně moc práce ho tady namíchat, přemíchat, rozmíchat. A nakonec se mi to teda povedlo, takže doufám, že to jako bude dát. Očekávám, že to bude. Jo, je to zmutovaný T-Rex. Správně. OK. Který dělá vážně strašidelný zvuky. Tohle zmutovaný od T-Rexa, který svítí. Radši dáme na druhou stranu k té T-Rexové radě, protože ona je rozpůlená. Oh. To byl rozhodně divný zvuk, který jsem rozhodně neočekával. Jedopádně zkusím namíchat pár DNA, na který jsem se nepodíval na žádný recept a schválně zvuk. Proletět. Jo, T-Rex, tady kvůli lidi T-Rex dávám najmín stromů. Dělej, vypadni. Ta helikoptera je špekatá. Ano tak. Tak je tam problém vyřešen. Co to vypadá? Stál. Tak já to dostanu. Helikoptéro. A jak už jsem se vyprostil. Takže problém číslo jedna vyřešen. Ano, udělal jsem šílenýho T-Rexe. To jsem zrovna plánu neměl. Ale... Našel jsem jenom takovou lokaci na mapě, jo, spíš věděl o ní, ale ještě jsme se jí neukázali, takže bych k ní letěl, takže super. Taky pokud se vám mé videa líbí, jste to nový, tak bych byl rád, kdybyste dali like a odebírali, což by mi jako hodně pomohlo. A teď se pojďme podívat na tuhle lokaci. Ano, jsme přímo tady. Někteří fanoušci filmů znají, někteří ne. Já už jsem tady actually byl. Jsem to tady okukoval. Každopádně pojďme se podívat. Já mám tady jakovou věcičku. Ano, jsem tady. Nevím, co je tohle, ale jo. Aha. A jasně, takže... Okay. Jdeme na to. OK, zkusíme udělat toho dinosaura, ty, co četli pořádně, tak ví. Nic nezaručuje.
Každopádně si pamatuju, jak jsem to hrál poprvé, mi trvalo hodiny vymyslet, jak ty zvířecí DNA extraktovat. Já už to samozřejmě vím, ale jako když jsem to hrál poprvé, tu mapu, což... tohle mapu jsem dávno hrál, takže se nebojte. Nebudou tu žádný hyperfaily. A jo, taky jsem se rozhodl, že... dneska, no, na další díl, jako samozřejmě v kreativu udělal, aby ta ohrada za něco stála, protože tady v survivalu bychom neměli dost materiálu, který bychom chtěli, uděláme ohradu. Teda by za něco stála, protože naposledy jsme měli dinosauří souboje, protože jsem neměl místo. Doporučuji se podívat na poslední díl, i když většina něho, musím říct, že prostě jsme nedělali takový zábavný věc. Ano, neudělali jsme, actually našli jsme jenom DNA Tyrannosaurus Rex, takže proto jsme mohli udělat to divnýho Tyrannosaurus Rex. Na secret? Každopádně jdeme na to. Tak fajn, jdeme najít cuttlefish. Ok, dvakrát. Tam byla. Takže ji vezmeme dvakrát. Nebo spíš dvě skleničky. Tree frog, okay, tento... mám tree frog, jednu. Abych od sebe odlišil, tak tam mám ty čísla. Jako, tak si nech vezmu dvě tyhle a jednu tuhle. A tři T-Rex. Okay. Ty T-Rex... tady ten zmetek mi pořád překáží. Tak trbu. Ten geniální tady prej. Mně přijde spíš otravný. Každopádně to nevadí a já můžem pokračovat. Jo, ještě si tady vyčurkujem věci od něj. Já to tak nějak vyjde. T-Rex? Ne. Tohle je... tak. Špatný, jde nám. Každopádně tady jsme už viděli tohle DNA, takže vezmeme jenom tohle. A další DNA. A počkáme, než se nám dodělá tohle, protože ne, pak by nám měl být nějaký rinoš. Nevím, jestli jsem to udělal správně, ale doufám, že jo, protože pokud ne, tak to bylo na prd, ale jo. Jo, máme embryo Indominus Rexe, takže teďka to dáme samozřejmě do inkubátoru. Tak chvíli, počkáme, jestli to udělá. Potřebujeme vajíčko na embryo. A máme ho, takže se na něj můžeme rovno podívat. Udělali jsme divnýho T-Rexe, udělali jsme Indominus Rexe, takže jo, obojí dvojí. Každopádně já ho radši střelím. Když než si jinou zrnu. Je skvělý, že v tomhle, že v tý, na téhle mapě nemusíte do něj vysolit miliardu zásobníků dřív než ho sejměte. To je super. A tady je zmetek jeden.
Každopádně jdeme. Musíme tam toho dinosaura dát do té ohrady, kde má pít. Protože pokud si ohrady zdrhne, tak to bude největší průšvih našeho parku. Možná kdyby nám zdrhnul T-Rex, to by byl větší. Týhle mapě u dinosaurích fightů, no tak T-Rex a Indominus Rex na týhle mapě jsou úplně stejný. Záleží, kdo rafne první, takže kdo si koho všimne první. Některým lidem, kteří to natáčeli, vyhrál T-Rex, některým Indominus, já preferuji T-Rexa. Otevřeme. Tak tu ohradu. Ten, kdo zná filmy, ví, co se tady děje, ale já jdu udělat to, co to jak všele bylo. Už byl Indominus, ale aby nám nezdrnul, tak uspíme znovu. Zmetka. A radši zdrneme tady dveřma a zavřeme za ním, aby to nebylo jako ve filmu, že těsně na poslední chvíli se přesto dostal. Ten. Každopádně teď. My jsme mohli vlastně se jít podívat na toho svítícího divného T-Rexe, se jsou vyzvenout nějaký žrádlo pro Indominuse, aby jsme ho viděli plně vyrostlýho. A tak vezmeme radši náhradní pro pana T-Rexe svítícího, nebo ne svítícího, T-Rexe necháme normálně. Že tady vejdeme předním vchodem, kterým už nevcházím. Tady je ten cool hologram, že tady máte různé knížky, kam se podíváte, tak hologram toho dnešek vám to dá. Tady to, pokud si mě pozorujete, tak znáte z jednoho dílu. Každopádně já tady vylezu po schodech. Jak jsem tu. To moje oven. A patro nahoře. Jdeme. Zapomněl jsem. Každopádně tady je luxusní obraz, který jsem zapomněl ukázat. Ten není díl. Takže teď jste ho viděli, ale jako už jsme za půlkou videa. Plánovaného času takhle, takže rychle půjdeme nahoru. Ať to stihneme. Každopádně jsem rád, že se vám aspoň trochu líbí. Každopádně tady si vezmeme žrádlo pro masožravce. Jsem rád, že se vám aspoň trochu líbí tato série. Já vím, že začínám a každopádně. Aspoň trochu se vám líbí. Jestli jste neviděli první video na Amazing Dragons, můžete se jít podívat, ale jo, trochu jsem to tam vypadal. No, nevadí. Tak, plánováno. Ne, nechtěl jsem to udělat, ale jo. Vyšlo to dobře. Jako nevím, jak se... Jo, vlastně on to nemá zablokovaný tam. Ups. Každopádně tady máme svítí, asi víte, jako jaký z nich. Wait a minute. Jaký z nich je upravený biologicky. Tenhle T-Rex je úplně z jedničky, jestli jste si všimli. Já jsem za nima vlezu, ať vám to lépe ukážu, prostě právě. Všimnu menšího easter eggu, že tenhle T-Rex tady je malinko jiný než ten T-Rex, který ho můžeme vidět v který ho si můžeme vytvořit. Protože tohle je actually z prvního filmu. Jako ve filmu. A jak to vím, je docela jednoduchý, když taky moc ne, ale musíte být trochu víc pozorný. Jsem si to actually všimnula až teď. Tak. Doufám, že se tam mezi sebou nevraždí. Ne, nevraždí.
si tady všimnete, tak má tady poškrábaní od raptora. A jaký T-Rex bojoval s raptorem? No samozřejmě ten z jedničky v tom starém centru, který jsme si ukazovali jiný díl. Takže to je actually epický, že tady ten je z jedničky, ale radši zdrhneme, protože jakmile se probudí, tak by mi dali nakládačku. Každopádně máme tady T-Rexa z jedničky, to je určitě skvělá zpráva. A tady je náš Spinosaurus. Který jsme narvali do klece místo Karnosaura, ale pořádně jsme ho neviděli ani dospělýho, takže... Asi bych měl udělat díl, kde se pořádně podíváme na všechny ty dinosaury, který tady mám. To by bylo super, no, protože někteří byli vidět jenom v jednom díle. Každopádně ukážeme ještě vyrostlýho Spinosaura. Jo, už vyrostl, jsme tak jeden, tady je. Tohle měl být ve trojce jakože silnější než T-Rex. Ale krátce na to se zjistilo, že lovil ryby, takže asi tak silný nebyl. Takže pořád tady nejsilnějším dinosaurem zbývá T-Rex a Indominus, který jsou stejně silný, jak jsem už říkal. Vypadá šrapné, jako vypadá to docela epicky. Super. Každopádně už půjdeme k tomu Indominusovi Rexovi, který jsem slíbil. Letím v pravnou stranu, ne, letím tady. A taky jsem slíbil ten díl, kde otevřeme park. Ten asi přijde další... Asi další díl, ne. Díle to zkusíme. Já další díl to na chvíli zkusíme, ale taky vytvoříme nějakýho dinoše. A já v offscreenu udělám nějakou ohradu pro další dinoše. Vyrostl? Ne. Nevypadá to tak. Na stromě přistávat nebudu. OK, připravím si moji zbraň. Tady ta helikoptera tady ještě vypadá sick. Jako zase si na mě nedovolí, silnější než T-Rex, nejseš zmetku. Tak moc nedovádě, jo? T-Rex je stále králem. Většinou teda vyhraje T-Rex, protože má o nějaký to extra srdce víc. Ale jo, to extra srdce je mu jedno, když prostě je ten damage. Takže ten, kdo si toho druhého všimne první a kousne první, tak vyhrál prostě, to je tak... Že jo, ty Indominusy, tady je zmetek. Se na mě dívá. Je velmi chytrej, co? No se neboj, já tam za tebou nevlezu. Jsi moc nefandi. Jen mi tady trochu chybí tlačítko pro ovce. No nevadí. Paně, už nám dochází čas. Takže to, co teďka udělám, odletíme zpátky a prohlídneme si. Naše místo? A schéma. Ne, uděláme sopku. Jasně, rozpoutáme sopku. Tady ta hora actually je sopka. Takže bych udělal jakože chrlí, aby to nebylo tak nudný na konec videa. To si myslím, že by bylo cool zakončení. Paně, radši to sparkuju tady z hory.
Nebo v příštím díle aspoň uděláme sopku, nebo to malinko prodloužím ten díl. Malinko. Aby jsme mohli vidět tu epickou sopku tady. I když moc epická nebude, když ji vytvořím já. Protože moje stavitelské schopnosti přírodních útvarů jsou na prd. Moje stavitelské schopnosti budov jsou dobrý. Nebo ujdou. Když ujdou. Hodně láva. Tady hodně láva bakitu vezmu. No, moc jsem si jich teda nevzal. Tak, rozmáhá se tu láva. To byl začátek sopky, takže jo. Jak budeme začínat další díl, tak rozhodně tuta sopka bude větší, protože jo, protože takhle bych to dělal věčnost. Takže doufám, že jste si dnešní díl užili. Jako já, protože já si ho užil, udělali jsme Indominus Rexe, takovýhle věci, takže jsme nevyházeli z věci. Suky blíky. Každopádně, jo. Doufám, že se vám video líbilo, já už jsem totálně zmávený z toho, jak mě pokousali ty nenaši, tak čus.